Nazdar lyžaři, dneska jsme si užili sportovní pojezd u našich slovenských bratrů v Jasné v Nízkých Tatrách. Tahle slovenská premiantka nabídne až 50 km sjezdovek s parametry srovnatelnými s alpskými areály. Jasné dominuje vrchol Chopok, který leží v nadmořské výšce 2024 metrů a dolů z něj se spouští opravdu dlouhé a velmi rozmanité sjezdovky. V rámci naší návštěvy Jasné jsme se zúčastnili takzvaného fresh treku, tedy první stopy, která probíhá od 7 do 9 hodin, takže lyžujete ještě před oficiálním začátkem provozní doby střediska a sjezdovky tak patří jenom vám. Součástí fresh treku je také pestrá snídaně v restauraci Rotunda na vrcholu Chopok. Jasná si pro lyžaři letos připravila několik novinek. Tou nejzásadnější ovšem je nová 15-místná kabinková lanovka, která propojuje Bělu půť a Priehybu, takže značně usnadnila přístup lyžařům z Běle půti do centra areálu. Novinkou se může pochlubit také jižní strana Chopku a tou je znovu zprovoznění pomy Zadné Děreše, která měří 1600 metrů a je tak nejdelším vlekem v Československu. Téhle pomě náleží červená sjezdovka číslo 35 a ta nás opravdu dostala do kolen. A to doslova. Sjezdovka není nikterak členitá, takže je krásně přehledná a její sklon si říká o ty nejsportovnější oblouky. Mezi mé oblíbené sjezdovky na Jasné dále patří červená sjezdovka Pretekářská, Svěťáková sjezdovka pod Funitelem a také černá sjezdovka Vyhlídková na jihu. Když jsme u těch černých sjezdovek, tak Jasná letos začala nově upravovat černou sjezdovku Slalomový vrch, která se spouští z Priehyby a jízda na tomhle poctivém černém slalomáku je ještě větší kalup než předtím. Dětem se v Jasné bude nejvíc líbit na zábavné funline na Brhlisku a začátečníkům zase na modré sjezdovce na Lůčkách. Sportovně založeným lyžařům se bude líbit takzvaný fast pass, tedy přednostní ski pass, který je samozřejmě za příplatek, nicméně nemusíte stát ve frontě, takže ušetřený čas můžete věnovat krouháním oblouků. Co se týká gastronomie, v Jasné najdete samozřejmě nespočet možností, kde se občerstvit. My jsme si vybrali moderní restauraci Habarku, která nabízí tradiční slovenskou kuchyni, no a neodolali jsme šulancům. Andrea Drengubáková, redakce Snow.